Dnes v interview vítám významného hosta, kterým je ředitel české pobočky společnosti Emirates, pan Bořivoj Tribal. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, povězte nám, kam všude se s Emirates dostaneme. S Emirates se dostanete do celého světa. Z Prahy létáme už skoro 8 let a letošní novinkou bude, že od července na výročí to 8leté zavedeme novou druhou linku, budeme tedy letat dvakrát denně a ta druhá linka bude mít optimální spojení na právě pobyty třeba v Dubaji. Ale jinak oběma linkami se samozřejmě dostanete do celé naší sítě, která je skoro 160 destinací na všech 5 kontinentech. Emirates je poměrně zajímavá společnost, vznikla v roce 1985. Tehdy měla jenom 2 letadla. Dnes v podstatě Emirates má největší flotilu letadel, ať už je to Airbus A380 nebo Boeing 777. Kde se vzal ten rozmach? Kdy začal? Tak ten rozmach, dá se říci, že začal už v tom roce 1985. Ta vize našeho nejvyššího jeho výsosti šejka Ahmeda byla taková, že se musí postavit nejlepší aerolinka na světě. A to myslím, že se mu podařilo a všichni dnes děláme všechno pro to, aby i nadále jsme byli vždycky napřed v inovacích a zaváděli jsme do našich letadel například nové technologie. My jsme byli první, kteří zavedli Wi-Fi signál prakticky ve všech našich letadlech. Z našich letadel se poprvé dalo telefonovat během letu. Takže máme vždycky něco navíc a myslím si, že jsme vždycky o krok napřed a udáváme trendy. A to byl ten cíl, který tehdy toto všechno poháněl dopředu. Z Plzně se zatím nikam nelétá, nicméně většina našich obyvatel plzeňského kraje využívá právě odlety z Prahy. Jak je velký zájem o to třeba dostat se do Dubaje, podívat se do Dubaje na dovolenou? No musím říct, že zrovna Plzeňákům ty odlety z Prahy nezávidím a to z toho důvodu, že ta dálnice, po které jsem dneska přijel, tak vidím, jak vždycky vypadá. Slyším to každý ráno v rádiu. Ale jsme rádi, že i z Plzně vážíte cestu do Prahy a odlétáte s námi z Prahy, protože máme samozřejmě skvělé spojení z Mnichova, kde létáme 3x denně. Ten zájem je poměrně značný. Dokladem toho je právě to, že jsme na podzim loni zvýšili kapacitu a máme tady dnes letadlo s tou naší nejvyšší kapacitou, která je až 615 sedadel. A právě proto se přidává ještě ta druhá linka, abychom nabídli ještě větší kapacitu. Ta vyroste asi o 50% a abychom vlastně doplnili ta spojení, ty možnosti, které cestující mají přes Dubaj. A proč se podívat do Dubaje? Tak Dubaj je pulzujícím velkoměstem, takovým, řekněme, centrem středního východu. Je to metropole se spoustou možností, ať už se týká kultury, stojí tam poměrně nová opera například, která je dost obsazovaná světovými hvězdami. Máme tam sportovní vyžití, golf nebo ježdění na koních, skákání z padáků, spousta různých aktivit. No a samozřejmě jako dovolenková destinace pro rodiny s dětmi. No a potom je to, a to je myslím si hlavní centrum obchodu středního východu a nejenom středního východu, spousta firem tam má svoje centrály a je to taková obchodní tepna, přes kterou teče spousta peněz. Zmínili jsme ty Airbusy A380, což jsou v podstatě největší letadla, která momentálně létají. Jaký komfort nabízejí, kromě té zmíněné Wi-Fi? Tak Airbus, všechna naše letadla nabízejí srovnatelný produkt. Jediný rozdíl je samozřejmě v tom, že ta 380 je dvoupatrová a tam v tom druhém patře většinou máme jenom první třídu a business třídu. Unikátní tady v tomhle tom druhém patře je bar, který je vzadu k dispozici pro biznis a pro první třídu. Ten je dost navštěvovaný a potom pro první třídu jsou vepředu dvě takové koupelny, říkáme jim shower spa, které ti cestující první třídy mohou využít během letu před přistáním, jak si přejí, aby se osvěžili a přistáli v dokonalé kondici. A chystáte nějaké další novinky? Samozřejmě zmínili jsme druhý let z Prahy do Dubaje. Co dál? No a myslím, že ten druhý let z Prahy do Dubaje je pro letošek dostatečnou novinkou, aspoň pro ten český trh. Jinak budeme otvírat nějaké nové destinace, o nich zatím ještě hovořit nemůžu. Takže se doplní ta síť o další, řekněme, 3-4 nové destinace letos.
Kromě českých turistů, kdo s vámi ještě lítá z Prahy? Tak kromě českých turistů létá s námi spousta obchodních cestujících, lidé na služební cesty. Létá spousta turistů do Prahy, to si myslím, že je taky potřeba zmínit, že Praha je velmi atraktivní destinací a tam ta naše linka a nové dvě linky budou velmi dobře sloužit. Ale například také vietnamská komunita, žijící v České republice, hojně využívá naše služby, využívají naši linku z Dubaje do Hanoje, to spojení do Hanoje, a kombinují, a to se bude velmi dobře kombinovat s tou druhou linkou, kombinují i slety do Saigonu, do Ho Chi Minhova města. A co jsme ještě nezmínili, a určitě je to také zajímavé, kdo vlastně vlastní Emirates? Emirates vlastní dubajská vláda, potažmo královská rodina. Uhum. Samozřejmě, že tím ultimátním majitelem je premiér Spojených arabských emirátů a vládce Dubaje, šejk Mohamed a jeho rodina, která je poměrně samozřejmě velká. Uhum. Pane řediteli, děkuji moc za rozhovor. Já děkuji. A s vámi, milí diváci, se budu těšit u příštího interview na viděnou.